To natočí jenom tak z dálky. Teho je tady hodně, prostě to nemůžu. Všechno do toho videa obejít. Ale tady tak, že tady tu. Ne, ale ten čip, co děje to si. A kdo to tam jde vzadu? Taká asi známá, známý ksi. Nevím. Tak se, hej, tak se daří. No, no. Tak se stavte, jestli vám to bude pasovat. Tak se stavte. Tak, tady je další. Tak, každé čepice, nasadí a pojďme se vypadat. Zajno. Jestli to bude pasovat, jestli to bude pasovat, nebo nebude. Tam, tam. Ne, tam za položím. Nepřibírají lepší. Karec čeká. To je taky svatý. Musíš to pořádně zmačknout. Tak a teď na zvěňu. A ještě tak. Skoro. To ještě na to, to je to. Ještě skoupím langoša a jedu. Já to mám rád. Vystřílet někdo třeba přirozeně. Je tady, dívejte se zrovna. Aha, že tady jako nikdo není z nich, od nich. Je to tady nechají jako. DVC3, třína pravová. To je v šolichu. Ty se o to starají, jo. No.
co pícha. To je mašina. Mercedes Benz prostě. Ten motor, ten je nový, ten je čistý. Nic složitýho ve mně, že? Má na starost. Kdo se o to nejvíc stará? Mladí. Mladí? Proč? Jsi to převzal? Máme tam takové... Mají to otevřený, zkuste. Nic. Zamknu. Je to oranžový? Oni si to bojí. Ano, to není. Oranžové a žluté, že se bojí. Dívejte, toto je, jak to mají nazdobený, že? Každá část, každá trubička, jiná barva. Všecko. Krásně, rozestavený. To je. Prosím tě, pan starosta nám to pošle. Já vám to pošlu.
Čeho? Žodálky? Asi krví, protože to tam je vidět. Ale je to černý, je to černý. Tak napítala krvo. Když by byla červená. Krví v momentě černá. Dobrý, ne? Tak byste lampili doma, až by nebylo. Ježiš, to byl nápad jak hrom. Byl nápad jak hrom. Co byste neměla tam jít? Tady máte kulturu. Protože včera tady bylo. Bylo nás 7 a dneska je nás tady jenom 5. Můj neměl večer, ale on držel tu basu, protože se bál, že se potrstal ty klobás.